je blbost. A je to ten pravý klíč? Měl by to být on. Počkej, oni jsou totiž skoro stejný, no. To je na tomto těžký. Bože. Já se tady, no rozsvítíme, no to je ono. No ne, tak, tadle ten je dobrý. Tak ten to není. A teď tenhle, ten, to se z toho zblázní. Co mám dělat? To je on? No já vím a ne. Jo. No jistě. No to, teda to jsou mi věci, člověk. Pojď. Ježiš, tady já dlouho nebyl teda. No ono se tady moc tak nezměnilo. Tak někdy kam bych si, já si tak... Nevím, sedni. Kam bych já si sed, člověk? Máš tady nějaký... Počkej, já ti dám takhle židličku a já si dám tuhle tu pianovou, no. Je, to je ono. Je naladěný. No není, poslouchej. No jako vždycky. Jako vždy. Tak Abštajk. No jo. Beethoven tady pořád je. Já jsem se díval do slovníku, co to je Abštajk. A Abštajk kvartier je německy zájezdní příbytek. Přesně. Zlaté mince nechřestí, nemíš žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. Jo, a tady všechno skládáš, tady? Ano. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na tož, aby se brečelo. Aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na tož, aby se brečelo. Pa, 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 pa. A byl to ten jo. Prosím tě, Pavle, já nevím, jestli by nechali na té katedře můj text. Když řeknu, to je úplná ratejna, tak ty máš říct, já myslel, že nepřijdou. Děkujeme. Na co? Na konci ubrousek, aby se mohli. No, to já nechci. Ne? No, ať přijdu domů hezky. No to jo. Na Žižka Perku potkal jsem Věrku, spolužáčku z Lupáčovy ulice, po které jsem kdysi šílel, a to takže velice. Spolužák malý měl větší svaly, svátbu měli na Žižkovské radnici. Byl jsem z toho tenkrát přešlej, skoro bych řekl truchlící. My měli okna za rohem, tak pojďte za roh. Tak tady, děti, se nám pan Uhlíř narodil. Pamětní desku ani bystu tady nemá, ale to neznamená, že to nemůžeme zařídit. My poskytneme Jarouškovi zážitek odhalení pamětní desky a bysty zaživa. Prosím paní maskérku, aby nám mistra pozlatila. I s brejlema to nic neuvidím. Bez brejlí. No tak to taky nic neuvidím. Neboj se, všechno je promyšleno. K odhalení pamětní desky vašeho slavného rodáka Jaroslava Uhlíře zazní jeho vlastní odhalovací píseň Rodná hrouda. Rodná hrouda, rodné město, rodné číslo, rodný dům. Na něm hezká česká deska, národ leská geniům. Co měl ty svaly, mohl jít dneska krásně potkat místo mě. A mohli si popovídat taky takhle soukromně. Řekl by jí, jak se máš, však to znáš.
dneska naděláš. A co muž? No to víš, že se někdy nestavíš. Pěkně si tě šatí. Šatí, ale plešatí. To já též. To ty též. Tomu holka neujdeš. Zavolej, číslo máš. Pořád pěkně vypadáš. Zavolám, číslo mám. Život je samý klus, už mi jede autobus. Jo, život je samý klus. Už nám ujel autobus. Rodná hroda, rodné město, rodné číslo, rodný dům. Na něm hezká česká děska, národ leská geniu. Rodná hroda, rodné číslo, rodný dům. Na něm hezká česká děska, národ leská geniu. Rodná No, Jarda by měl zajít do vrátnice a požádat vrátného, aby ho pustil do mého rodiště. Protože moje rodiště byl oplocený ostrov zaměstnanců transformační stanice Praha Jih. Tam se mohlo jenom vrátnicí a nebo třemi brankami, od kterých měli klíče jenom ti nájemníci. Dobrý den, prosím vás pěkně, je tady Elektránská ulice ano, 92? Tady už je to uzavřený, nicméně aha. Jde to takhle, jak je tady ten roh, tak se dáte doprava tak. Rovně pořád a 100 metrů tamhle budou vchod vrata, dobrý. Taky vrátka děkuji menší vám. A tam je. Děkuji. Rodná hrouda, rodné město, rodné číslo, rodný dům, na něm hezká česká deska, národ leská geniu. Rodná hrouda, rodné město, rodné číslo, rodný dům, na něm hezká česká deska, národ leská geniu. No a protože jsem vyrůstal v takovémhle chráněném území, kde byl každý zaměstnanec měl svou zahrádku. Malou, 10x10 metrů, ale měl jí. A byl tam taky protipožární bazén, který se používal ne, když nehořelo, tak se používal ke koupání a k bruslení. Bylo tam volejbalové hřiště. Prostě byl to pro děti ráj. Když v radosti není dosti, raduju se z maličkostí. Představím si třeba, kdyby lidi žili jako ryby. To je dobře náhodou, že nežijem pod vodou. Na vzduchu, můžem zpívat, ej kuku. Zpívat ti si pod vodou, nejde ani náhodou. Z hlubiny, vyšly by jen bubliny. My jsme chodili do té obecné školy, která byla hned vedle té vrátnice a teď už tam ty pavilony nejsou a nebudou. Ale když jsme pak vychodili tu obecnou, tak jsme museli až do Vršovic, tam, kde je Kohynorka. A to je dost daleko, to bylo několik kilometrů. A to jsme chodili na Bohdalec a pak z kopce dolů přes ten most, kterýmu jsme říkali Most hrdinů, protože naše hrdinství spočívalo v tom, že jsme čůrali na vlaky. No a tak ten most si taky prohlídni, ten je osudový. Jednoho letního večera na návsi pod starou lípou hostinský Antonín Kučera vyvalil soudeček s pípou. Nebylo to posvícení, nebyla to neděle. V naší obci mezi kopci plnili se korbele. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden silný elektrický proud.
Já jsem Jardu poznal, když jsem byl zaměstnán v Československém rozhlase, že jo? No. A tam tě pozval Milon Čepelka, ano, můj redakční kolega, který dělal tehdy docela slavný pořad, který se jmenoval Polní pošta. A ten byl založen na tom, že vojáci dostávali od svých milých a manželek, ano, na vojnu dárky ve formě písničky. No a Miloň to komentoval, hezky to dělal. No a jednou Vojín Uhlíř vyhrál armádní soutěž umělecké tvořivosti. ASUT. ASUT. Ano. A Jarda Uhlíř, který byl v té době na vojně, nám poslal píseň Utři si slzu. Byla jeho první nahraná. Byla to Utři si slzu, slzu. Ano, neboť uplakaná. Uplakaná. Není to... Ano. No a Miloň ho pozval do vysílání, ano, aby s ním natočil rozhovor. Přišel vojáček takový a říkal, že by rád byl skladatelem. No a protože mě ty noty, co mě ukazoval, nebo hrál na klavír, my jsme měli dole v redakci klavír, come on, si set, a začal prostě preludovat a hrát, tak jsem zjistil, že to je člověk nadaný, melodický, že to budou písničky, které asi budou se lidem líbit. Tak jsme se dali dohromady, začali jsme spolu psát. A Miloň dělal texty a Jarda dělal hudbu. A já jsem Miloňovi záviděl, protože ty písničky byly tak melodický, pěkný. Zdeněk to pozoroval zdáli a pak pravil, že by také se přifařil. Tak jsem se jednou odvážil a v tom svým manžestrovém saku jsem přišel dolů ke klavíru, tam bylo dole křídlo, a říkal jsem, pane Uhlíř, neskusil byste zhudebnit taky můj text? A on říkal, no a tak já se na to podívám a až budu mít opušťák, tak přijdu a buď to bude písnička, nebo vám to vrátím. No a když přišel na opušťák, tak mi zahrál, co složil, a byla to písnička Strašidílko Emílek. A to jsme netušili, že tím začíná naše éra půlstoleté spolupráce, že já vlastně, i když jsem dobrák, se dopustím takového zločinu, že Uhlíře Miloni Čepelkovi ukradnu. A pak zjistili, že jim nejvíc jdou písničky pro děti, což pro mě zase nebyla ta pravá parketa. A tak jsem řekl, pánové, dvojka jste vy, pokračujte si v tom. Čili já jsem vlastně toho Jardu Uhlíře tomu Zdeňkovi přistrčil a dobře jsem udělal, protože to, co z nich padá, je prostě první kvalita. Ale my tady dneska budeme slavit den, kdy se dali dohromady dvě hlavy, aby se z nich narodilo skoro 400 písniček. Cože, 400, jo? Jo, tak to chci vidět, to teda musí být obrovský, ty hlavy. No, já myslím, že jsou to úplně normální hlavy. Barčo, jestli se tam vešlo 400 písniček, tak to musí být obr hlavy. Nejdřív je muzika, nebo je nejdřív text? Jak se to dělá? Velká většina písniček vznikla, takže já jsem začal. Ano. Kluci mají narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. Dobré je, že jsi na světě, koukni, jak rádi máme tě. Řekl bych asi 80%. No. Že já dodám text a Jarda udělá hudbu. Neříkám zhudební, protože zhudební text není takový kumšt, jako udělat písničku. A Jarda je právě v tomhle kouzelník, že jí málo kdy udělá, takže nejsem udiven, jak se to dá jinak udělat, než jsem si představoval. Jo? Můj strejda Ruda Miller je povoláním dealer, odborně rádoby nabízí nádobí. Já hledám strýčka Rudu,
on je pořád v čudu, prý aby nebyl chud, tak žije v městě čud. Jaké je to asi v čudu, jestli pak tam někdy budu, je to Evropa či Asie, jaké to tam asi je. Pane Paravět, prosím vás, nejdříve nám řekněte, jak se jmenujete. Paravět Bohumil. Ano. A vaše slípka má také nějaké jméno? To je Klárka, je to Viandotka. Dobře. Je to nosnice dobrá? To je nejlepší v životě mém nosnice. Uh-huh. A ovšem říkal jste mi předtím ještě, že ona nějak přestala nést. To bylo poslední měsíc, možná tři, nesnesla vůbec vajíčko. Uh-huh. To vám bylo divné, že? No, pochopitelně. Tak jsem ji sledoval. Uh-huh. Koukám, ona šuptáme do kůlny. Tam do té kůlny? Tam do ty kůlny. A koukám, vejce jsou tady. Ano, a tak nás, přátelé, slepice zavedla do Cimrmanovy laboratoře, o které jsme zatím neměli tušení. Poznáváme tu některé z jeho vynálezů. Tamhle vidím oboustranné hrábě. Za panem Padevětem je stroj na výrobu samorostů, že? A co bylo dál, pane Padevět? A ty vajíčka jsou tady. No jo, on taky účinkoval u Cimrmanu, Jarda. No, účinkoval párkrát, ale neosvědčil se nám, protože divadlo vyžaduje jinou kázeň. Než... Ne, to řeknu jinak. No. Bylo to tak, že já jsem nevěděl, že když jsme třeba jezdili, že jo, tak jsme si to řekli, že pojedeme. Že jo, ale v divadle to je tak, že je Ferman. To znamená, když je napsáno prostě uhl, takže uhlíř, čepelka a tak. No. Takže já jsem, když jsem tam do toho divadla často nechodil, takže jsem zjistil, že prostě... Prostě zmeškal představení. První představení jsem zmeškal. Láďa Smoljak řekl vyhodit. A ty jsi byl já tak dobrý, řekni, co jsi řekl. Já jsem řekl, podívej, je to první prohřešek, dejme mu ještě šanci, je v podmínce, když se to stane ještě jednou, tak ho vyrazíme. Ty jsi to ti říkal, že se vám to stalo. No, mně se každý, to taky stalo. No a každý, no. Každý mu se stalo, tak říkal, že prostě to. No jenže pak se stalo to, že byly dvě představení a na to jsem přišel a tím pádem už jsem skončil. A jednalo se o Záskok, se jmenoval. Ano, jmenuje ta... roli Barty ve hře Záskok několikrát zahrál, a než jsme ho vyrazili. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Jarda hrál buď moc, anebo málo. Nikdy to nebylo, já jsem mu říkal, Jardo, nepřehrávej, uber. A on bral tak, že byl mrtvej, naprosto nulovej projev. No, takže není škoda, že ta herecká kariéra... Já jsem někdy skončila. Hrál strašně rychle a jindy zase úplně nic. Jako. Ale tím nekončilo naše přátelství. Jarda to pochopil, že tudy cesta nevede a zůstali jsme u spolupráce písničkové. Známe kouzelná říkadla, další právě nás napadla. Známe kouzelná říkadla, další. A teď vy, schválně, jestli vás tak nějaké napadne. Ta písnička, která vznikne opačným způsobem, to znamená, že Jarda mi dodá takzvanou broukačku, která nemá slova, no. Ale ta bývá zaručenější, že jo? Máme, no, máme hodně písniček, které takhle vznikly, těch 20%, které takhle vznikly, jsou třeba Holubí dům. Hledám dům. Yes.
ta melodie, kterou jsem si hrál, mě tak chytla, že jsem si říkal, tady si musíš dát záležet. Ale samozřejmě jsem nevěděl, že z toho bude náš největší hit. Ale tam jsem si dával pozor na to, abych skutečně osadil ty dlouhé tóny dlouhými slovy. A je to tam důsledně. Stával údolí mé starý dům. No, naše porady bývaly většinou tady, když jsme byli mladí, že on mi to na tenhle věčně rozladěný klavír hrál a až jsme to dopolovali do podoby, s kterou jsme byli oba spokojeni. Ale později, jak nám času ubývalo, tak k těm schůzkám tady nedocházelo a dělali jsme písničky po telefonu. Ano. To znamená, že Jarda mi zahrál a já jsem vyjádřil svý názory. No, po týdnu mi zahrál novou verzi. A taky to jde, no. Tak si zpívá polobotka neduživá. Už je sivá, už si světa neužívá. S vyplazeným jazykem na smetišti velikém. Stará bota, leklá bota, bota tklivá. Rozpadá se vlivem deště šněrovadlo. Její srdce ale ještě neuvadlo. I když se již plešatí, chtělo by se plesatí. Myslí na bál, na procházku, na divadlo. Vzpomínáš, neříkej, že ne. Jak jsme byli v Praze koupené. Jak jsme pozdě k ránu chodívali z plámu. Jak jsme byli v Poděbradech na dovolené. My totiž, já jsem původně myslel, že těch písniček bude 10 do té hodiny zpěvu, ale vždycky bylo 8. Ale my jsme si potom říkali, že zajímavý je, že z těch 8 písniček mají šanci jenom 2 písničky. Ale my nevíme, který to jsou. Kam se hrabe řetízák či autodrom, nebo růže sestřelená brokem. V malém stanu je atrakce jako hrom, tu já jsem si dopřál každým rokem. Koutek ztracených dětí na pouti u Matěje, tam já chci poseděti, tam je mi jako. Tam je mi jako, tam jako ve vatě jako. To byla další věc, že jsme si typovali, jo, který dvě z těch 8 by bylo dobrý, a jsme si hádali, a já se pamatuju, jak šlo o písničku Když se zamiluje kůň. A Zdeněk říkal, to je takový, víš, jako takový prostě podivný, a že se mu to nelíbil. Ale ne, nebo, to počkej, takhle až. Počkej, opravdu. A byli jsme někde na zájezdu a byli jsme, prostě bylo léto, tak jsme byli v restauraci. Ty jsi si šel odskočit a přišel malý chlapeček a přišel ke mně a říká, mně se líbí, když se zamiluje kůň. Já říkám, chlapečku, počkej tady, ten pán, co tady jsme, tak mu to řekni. Tak Zdeněk přišel a říkal, řekni mi to. Říká, mně se líbí, když se zavolí kůň. Říkal, o to si může nějak řekl ty, nebo říká, ne, opravdu mi takhle řekl, takhle to začalo opravdu. No a ona je nejoblíbenější. No právě, no. Na tom YouTube má asi 9 milionů zhlídnutí. To je strašný. Když se zavoluje kůň, to se opakuje.
Když se řekne vlnitý plech, tak se mi vybaví moje dětství. Je to jedna z takových mých prvních vzpomínek, jak jsem kolíkem mlátil po vlnitým plechu. V té době jsem vlastně ani vůbec neviděl, proč to dělám. Jenom jste mě řekl, abych to dělal, tak jsem dělal a hrozně mě to bavilo. Vlnitý, vlnitý, vlnitý plech a já nevíme, že pěta usnula, že a já kolíkem pohladím plechovou ohradu pro dobrou. Já jsem písničku Vlnitý plech viděl naposledy, to je tak 5 nebo 6 let, když si ze mě kamarádi dělali srandu, někde jsme byli v hospodě, kam teda chodím velmi málo, ale samozřejmě, jak jsme se sešli, tak mě to dali sežrat, že mi ukázali 5letýho Kubu, jak vlní plech. Tak on ten vlnitý plech mě v podstatě tak trošku přirostl ke mně, protože ať už se u nás dávno z vlnitýho plechu nestaví, tak Afrika a Asie je z něj úplně celá. Takže vlastně vlnitý plech mě provází celým životem. No, my jsme vůbec měli jiné cíle, když jsme začínali. My jsme se chtěli stát úspěšnými autory pop music. Až do písně Severní vítr jsme takhle žili a toužili, marně. A když se náhodou stalo, že Láďa Smoljak řekl, ať to do filmu zpívá Uhlíř, když to Pavel Bobek nechce, tak jsme zjistili, vždyť my si to můžeme dělat sami. A zejména u těch dětských písniček v kombinaci s dětským sborem, který to vždycky tak jako posněží hezky, tak jsme se nakonec vystačili sami plus děti. No. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, natož aby se brečelo. Ty jsi mi hrál v divadle taky, ne? Ježišmarja, kolik tě je? Teďko 38. A víš, v jaký písničce jsi účinkoval? Ano, pan doktor Janoušek. Správně. Pan doktor Janoušek, brýličky ze zlata, tvářička buclatá, ucho jak led. Pan doktor Janoušek, postavou maličký, udýchán celičký, přispěchá hned. Pan doktor Janoušek, brýličky ze zlata, tvářička buclatá, ucho jak led. Je tady Barbara, někdo, kdo... Barbara píše Barbara. Která to je? To jsem já. Se Štefanem, co říká se Steve, proč jste mě prostě neměli o pár let dříve, řekla bych, nebuď nesmělý, líbej mě Steve. Dokonce mě ta písnička provází celým životem, protože realizuju tábory, takže ji poslouchám celkem často. Když jsme se koupali, všichni na mě koukali, je to tím, že možná v jednodílních plavkách už jsem prostě nemožná. Proč jsem se nenarodila Za těch 10 let, jako si myslím, že toho je spousta vzpomínek, spousta hezkých vzpomínek. Například držení zrcadla při písničce Déšť bubne na lepenku. Dám ti klůžku hrnek čaje, snění, když prší, krásné představy se vrší, štěstí pluje vzduchem, jsme sami na ostrově suché. Mám solo, mám Skálo, skálo. Skálo, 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 proč je lásky má? Ta holčička, co jde tam tou loukou. Ta, co má ty žlutý šatičky a kytku ve vlasech a tak.
Umím prase ze předu, nic jiného nesvedu, moje ruka nic jiného nenakreslí. Já jsem točil písničku Umím prase ze předu. Ale došlo k omylu, vyšla z toho žirafa a tak jsem skleslý. Kde jsem byl Valenta z Jinonic, co neumí vůbec nic. Valenta je z Jinonic a neumí vůbec nic, propiskou si dělá pouze čáry přímé. Což bylo celkem výstižný, protože jsem grafický antitalent, takže ani ty rovné čáry, které jsem měl tam nakreslit, tak nebyly rovné. Když se ale spojíme, my co málo umíme, nakreslíme stádo zvěře velmi hrávě. Tygry, koně, různý skot, Valenta nám dodá plot, můžeme s tím vyniknout i na výstavě. Můžeme s tím vyniknout i na výstavě. Dostali jsme se k něčemu, co jsme nikdy neviděli, kamery, že jo, zvukový studia. Bylo to super. Jo, tak vždycky nejlepší to bylo, když jsme byli někde venku. Tak jednak to všechno bylo místo školy, takže to bylo fajn. A jednak vždycky, když jsme byli někde venku, tak byla jako větší legrace, no. Takže, já nevím, všechno možný. Barbora z Tábora bylo výborný natáčení, nebo když jsme dělali takovou tu písničku, já už nevím, jak se to jmenovalo. Mléčný bar, 35 chlebíčků a tak, tak tam jsme taky pobíhali. Měli jsme 35 chlebíčků, je nám jako v nebíčku, 35 krém rolí, co se v kuse rozdrolí, ostrolí, rozdrolí se, pak si nese do baru, 35 pohárů, když to všichni spápají, pak ještě 35 kakají, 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 Ježišmarja kakají. No, já jsem měla ve studiu ty rovnátka takový, jak to komentoval pan Svěrák, pro letce noční. To jsou takzvaná noční rovnátka pro noční stíhací piloty. Rovnátka jsou hit. Ano. Já bych je nasadil. Jsem na pedagogické fakultě učitelství pro první stupeň, takže tam se to taky jako hodně propojuje. Je hrozně zvláštní, že třeba děti, který jakoby učím, tak už mě vůbec nepoznávají. Jsem s ní takhle hovořil, mírně jsem se jí zatvořil. Jaká je dneska velice hezká na kole eska. Ona ta písnička je tak krátkej útvar, že aby zaujala, tak musí podle mě být trochu kýčovitá. Jo, ona se nesmí stydět že, za to, že se do té společnosti vystrojí a bere si na sebe co nejatraktivnější podobu, aby za ty 2,5 minuty zaujala. Být dojat je stejně lidské, jako se smát, takže v těch našich písničkách se nebráníme ani legraci, ani dojetí. Je to tak? Ano. Kapitán se parádí.
velké korály. Nejdřív jsem to vnímala jako dítě a teď, když sama mám děti a znova ty písničky posloucháme, tak v tom hledám úplně jiný smysl a zjišťuju, jak jsou geniální. Dceři zpívám už od bříška a miluje písničky, nejradši z Uhlířovek má asi Jak jsou krávy krávy, tak protože má rok a půl, takže to je taková pro ní oblíbená teďka písnička. Jo, tak já teďka mám 8měsíčního syna a na noc jedu jenom Mravenčí ukolébavku. Spinka a sní, mravenec lesní, pro matce ukapraní. Nespinká sám. Nespinká sám, s maminkou je tam, týkadla má. Já třeba teď jezdím jako zdravotník na tábory a tam se to hodně hodí, že třeba malým dětem, když se stýská, tak jim tam častokrát zpívám třeba večer, než usnou. Já mám teďka dvě malé děti a jediný, co funguje v autě, aby nedělali bordely, je, že pouštíme CDčka. Takže my to jedeme dokola. Aňo, jak je ta písnička? Aneška? Krávy, krávy, jak si vlastně povídáte, krávy. Krávy, jakou máte řeč. Krávy, krávy, jak si vlastně povídáte, krávy, krávy, jakou máte řeč. Pu, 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 pu. My jsme si říkali, bylo by krásný, kdyby se ty naše věci dělaly na školách na besídkách, kdyby si je děti sami zpívali a někdy třeba i hráli na nástroje. No a to se splnilo. Nic neslyším. Dobrý den, dobrý den. Tak tady zkoušíte. A co se učíte, kterou pohádku? O Budulínkovi. A je to těžká věc, těžká práce? Není. No tak nám to ukážete. Co umíte? To bylo štěstí, že nás to napadlo. My jsme si říkali, abychom udělali muzikál, na to nemám. Já jako libretista bych to asi nesvedl. A Jarda říká, že taky se na to necítí, no. Ale udělat něco, co by bylo rozsahem skromnější, ale mělo by to nějakou dějovou kostru, tak to jsou ty naše operky. Začali jsme Budulínkem. Sotva Budulínek vymotal se z plínek. Sotva Budulínek vymotal se z plínek. Šel na vychování do chaloupky v Stráni. Šel na vychování. Já jsem se do toho nechtěl pouštět, protože tyhle ty pohádky geniálně zveršoval František Hrubín. A bál jsem se, že to je drzý ode mě dělat po něm. S papičkou a s dědou zdravý život vedou. Lesní plody jedí, večer spolu sedí. Lesní plody jedí, večer spolu sedí. U stolu velkého. Když jsme toho Budulínka udělali a porovnal jsem to, tak jsem si řekl, ono je to něco jiného, básnička a hudební text. Takže se za to nestydím. Budulínku, dej mi hrášku, povozím tě na Osasku, povozím tě po bytě, otevři mi prosím tě. Ani na pár, ani na pár, já to musím všechno zpapat, vežemeš tam za všema. Prostě to bylo, myslím, šťastný nápad, že jsme
ty hodiny zpěvu obohatili o takovýhle rozsáhlejší kousky. No to bylo... Teda. Ještě, že jsme to napsali, viď? Je jo. Že jsem takhle zbarvená, říkají mi červená, karkulka červená, že jsem takhle zbarvená. Že je takhle zbarvená. Pacienti psychiatrické kliniky v Jihlavě nám poslali snímek, kde vidíme, jak jim pomohla červená karkulka. Dobrý den, ptáčkové, dobrý den, lese. Ráno je takové překrásné, že se zpívat chce hlasitě lidem i kosmům. Pavouci na sítě navlékli rosu. Tak pro ně to má hlavně sociální význam. Za prvý, že se dostanou z toho oddělení, z toho stereotypu, ve kterým jsou těch x let, který tady jsou. Tak to je první věc. No a pak to největší, co teda si zažili všichni z nich, kdo tady byli tak dlouho, tak je ten pocit toho, že jsou někdo. Oni jsou pořád tady, co jsou pacienti, nic tady neznamenají pro nikoho. A najednou oni vylezou na jeviště a oni jsou herci. Já tam hraju ty stromy, ptáka, ne? Já hraju myslivce. Vlka. Vlka, to je velká role. Mhm. No, a baví vás to? No, ježiš. Pak bydlí přibližně severně či jižně stařenka šedivá, kde pak asi přebývá. Říkám tam, já vím, co s ní, vím, co s ní. Vím, co s ní, vím, co s ní, já jí z vlka vyprosím, pak jdu s tou puškou, takže mířím kulku na vlka, že jo? Vím, co s tím, vím, co s tím, já jí z vlka vyprosím. Ožila, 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 na svět se nám vrátila. Jim lidi tleskají, jim se lidi smějou a oni jsou někdo. A to jim teda strašně přeju, protože to teda je, to si myslím, že je nejvíc. To já považuji pro mě za nejvíc, co může být. No hlavně, když je plný sál, to mě dělá častější. Pak se kolem nich motají, pak prostě jim donesou v občerstvení, když někde jsme a tleskají jim a říkají, jak jsou dobrý a oni prostě se tetali a jsou šťastní. Měl by se mi něco zaspívat? Z té role. Koukám, že slečna. Koukám, že slečna velmi statečná je. Jde takhle sama, tam do neznáma, je. Koukám, že slečna velmi statečná je. Když takhle sama, jde do neznáma, je. Yeah. Ty budeš asi ten toulavý pes, salámu ti nalámu, pěkně to sněs. Děkuju moc krát, salám já můj zkrát, je. Raz, dva, tři a šup. Rytmo! To mám ty chlupa, to abych tě lépe pozděl. Kde teď budete hrát? Teď budeme hrát na nové scéně, u Národního divadla. Ožila. Na svět se nám vrátila. I se svou babičkou. Vystrašenou celičkou.
ožila, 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 na svět se nám vrátila, na svět se nám vrátila, i se svou babičkou, i se svou babičkou, vystrašenou celičkou. A já se ještě zeptám klavíristky, to je pro mě novinka, není vám ta hudba cizí? Vůbec není, vůbec není, protože jsou krásné harmonie a děti to baví a děláme to s radostí. A vás taky? To mě taky, no, tak to samozřejmě. To jsme mezinárodní. Alina je z Jakutska. A já jsem vlastně s těma písničkama i pracoval. Já jsem dělal film Tři bratři, kde jsou tři mini operky spojený. A já jsem 2 roky žil s těma písničkama a to se nedá z té hlavy vytlouct. To pak začnete nenávidět. Celý štáb to nenávidí, protože si jde udělat kafe a zpívá si i při tom kafe. Kafe to bych si dal, jako vlk, že jo. No, takže jsou vlezlí a to je bezvadný, samozřejmě. Pro dětský písničky to je velká deviza. Statistika nuda je, má šance ne údaje, neklesej mi na mysli, ona nám to vyšlí. Statistika nuda je, má šance ne údaje, neklesej mi na mysli, ona nám to vyšlí. Statistika nuda je, má šance ne údaje, neklesej mi na mysli, ona nám to vyšlí. V tom velkém koncertě mě vzalo, asi já tu halu znám, z vystoupení třeba skupiny Pink Floyd. A najednou tam hrály tyhle ty písničky, které jsou tak strašně český a které znamenají vlastně celý můj dospělý život. Je poslouchám a dojetí z toho, že tolik lidí, tam byly 1000 lidí, nebo 8000 lidí, nebo kolik tam se vešlo, že je znají a že je zpívají. Tenhle ten pocit sounáležitosti a nějaký tradice, nějakého kořene, který jde do hloubky, jak Rychlý šípy a Božena Němcová, do hloubky toho národa, tak to je dojemný, protože cítíš nějaký smysl a sílu, a sílu, kterou můžeš čerpat třeba, až ti bude hůř. Tvá tráva zelená. Dál vábí nás. Máš závoj z oblaků. Máš závoj z oblaků. Bílých jak sníh. Bílých jak sníh. Hvězdo má bárko zázraků. Jak vidíte budoucnost vaši skladatelsko-textařsko? To je zajímavý. To je otázka, kterou my jsme zatím neřešili. My jsme si akorát uvědomili, že ta naše půlstoletá kariéra měla krásný vyvrcholení koncertem v O2 aréně. No a byla by to taková pěkná tečka za tím naším případem, jak říkáme v Cimrmanovi, ale člověku se nechce skončit. A tak já jsem si řekl, že si teďka uděláme takovou tvůrčí pauzu, že nebudeme dělat další hodinu zpěvu, a když se nám po té pauze urodí 8 písniček, tak požádáme Českou televizi, aby nás tam zase pustila. Taková je naše budoucnost. Jak se jmenoval ten pes? Max. Max. Jarda se strašně bál psů. A tady měla paní Vlčáka a on, aby se ho nebál, tak mu podstrojoval a vždycky mu tamhle koupil buřty a ten pes si ho oblíbil. A jednou taky takhle přijde a objímá se s ním a najednou paní volá: pozor, pane Uhlíř, to není Max, to je jeho bratr. A on ho pustil a zmizel a zamknul se za dveřma. Kdyby se stalo v té večerní době, kdy chladne každý kámen, že by ten soumrak přisedl si k tobě a vzal tě kolem ramen.
a řekl by tak, co jak bylo dneska, co smůla a co štěstí. Kdo pak ti spílal a kdo ti tleskal a hrozil někdo pěstí? Řekni mu, šlo to, láska se dařila a práce ne, jindy to mívám obráceně, šlo to. Řekni mu, šlo to, tělo mi sloužilo, zaplať pámbu, v duši jsem necítil žádnou hambu, šlo to. Řekni mu, šlo to. Na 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 na, šlo to. Řekni mu, šlo to. Šlo to. Šlo to. Šlo to. Tělo mi sloužilo, zaplať pámbu, v duši jsem necítil žádnou hambu, šlo to. Šlo to. Řekni mu, šlo to.